Zázraky v Koránu. Před 14 lety Alláh seslal lidstvu Korán jako průvodce. Vyzval lidi, aby se nechali vést k pravdě a drželi se této knihy. Ode dne jeho zjevení až do dne vzkříšení zůstane tato kniha duchovním vůdcem lidstva. Styl Koránu, kterému není rovno, a jeho vrcholná moudrost jsou jednoznačnými důkazy, že je to slovo Stvořitele. Navíc má Korán mnoho zázračných vlastností, jež dokazují, že byl zjeven Alláhem. Jednou z těchto vlastností je fakt, že mnoho vědeckých pravd, které jsme objevili díky technologiím 20. století, byly zmíněny v Koránu již před 14 lety. Samozřejmě, že Korán není vědeckou publikací. Nicméně mnohé vědecké poznatky, které byly vyjádřeny nesmírně výstižně a hlubokomyslně v jeho verších, byly objeveny až technologiemi 20. století. Tyto skutečnosti nemohly být známy v době zjevení Koránu, což je také důkazem toho, že Korán je slovo Alláhovo. Abychom pochopili vědecké zázraky Koránu, musíme se nejdříve seznámit s úrovní vědy v době, kdy byla tato svatá kniha zjevena. V první polovině 7. století, kdy byl Korán zjeven, kolovalo v arabské společnosti mnoho nepodložených pověr, které se týkaly vědeckých témat. Jelikož tito staří Arabové nebyli technicky vybaveni k tomu, aby zkoumali vědecky vesmír a přírodu, věřili rozličným legendám tradujícím se z generace na generaci. Domnívali se například, že hory podpírají nebe. Věřili, že svět je plochý a na obou jeho koncích jsou vysoké hory. Mysleli si, že tyto hory jsou pilíře, udržující nebeskou klenbu nahoře. Nicméně všechny tyto pověry arabské společnosti před příchodem proroka Mohameda, mír s ním, byly odstraněny se zjevením Koránu. Verš Alláh je ten, kdo pozvedl nebesa bez pilířů viditelných, například odstranil domněnku, že nebe zůstává nahoře díky horám. I v mnoha jiných případech byla odhalena důležitá fakta v době, kdy je nikdo nemohl znát. Korán, zjevený v době, kdy lidé věděli velmi málo o astronomii, fyzice nebo biologii, obsahuje klíčová fakta o rozmanitých jevech, jako je stvoření světa, stvoření lidské bytosti, složení atmosféry a podmínky, které umožňují život na Zemi. Pojďme se podívat na vědecké poznatky zjevené v Koránu. Stvoření světa. Původ vesmíru je v Koránu popsán následujícím způsobem. On stvořil nebesa i zemi z ničeho. Tato informace z Koránu je v plné shodě s objevy současné doby. Dnešní astrofyzika dospěla k závěru, že celý svět spolu s dimenzí hmoty a času
vznikl jako výsledek obrovské exploze, která nastala ještě když čas neexistoval. Tato událost, známá jako Velký třesk, vytvořila celý vesmír před asi 15 miliardami let z nicoty, jakožto výsledek exploze směřující z jediného bodu. Dnešní vědci se shodují, že Velký třesk je jediné racionální a prokazatelné vysvětlení vzniku a začátku existence vesmíru. Před Velkým třeskem neexistovala žádná hmota, protože neexistovalo nic, tedy ani hmota, energie či čas. A v této pouze metafyzicky definovatelné nicotě došlo ke stvoření hmoty, energie a času. Tato skutečnost, teprve nedávno objevená moderní fyzikou, nám byla sdělena v Koránu už před 1400 lety. Expanze vesmíru. V Koránu zjeveném před 14 stoletími, v době, kdy byla astronomie dosud v plenkách, byla expanze vesmíru popsána takto. A nebesa jsme zbudovali ze své moci, a my je také rozšiřujeme. Slovo nebesa, zmíněné v tomto verši, je použito na různých místech v Koránu ve významu vesmír a svět. Zde je znovu použito v tomto významu. V Koránu je řečeno, že vesmír expanduje, což je závěr, ke kterému dnes dospěla i věda. Do začátku 20. století převládaly ve světě vědy názory, že vesmír má stálou velikost a že existuje nekonečně dlouho. Výzkumná pozorování a výpočty prováděné moderními technologiemi nicméně odhalily, že vesmír měl ve skutečnosti začátek a že se stále rozpíná. Na počátku 20. století ruský fyzik Alexander Friedman a belgický kosmolog George Lemaitre teoreticky vypočítali, že vesmír je v neustálém pohybu a že se rozšiřuje. Tento fakt byl potvrzen také závěry z roku 1929, kdy Edwin Hubble, americký astronom, při pozorování vesmíru s pomocí teleskopu zjistil, že hvězdy a galaxie se neustále pohybují směrem od sebe. Vesmír, ve kterém se vše neustále oddaluje, znamená neustále se rozšiřující vesmír. Pozorování v následujících letech potvrdila, že vesmír neustále expanduje. Tato skutečnost byla v Koránu vysvětlena už v době, když ještě nebyla nikomu známa, a to proto, že Korán je slovo od Aláha, stvořitele a vládce celého vesmíru. Oběžné dráhy a rotující vesmír. Odkazuje-li Korán na slunce a měsíc, je zdůrazněno, že se oba pohybují po určité dráze. To on stvořil noc a den, i slunce a měsíc, jež jako všechna ostatní nebeská tělesa po svých oběžných drahách plují. V jiném verši se udává, že slunce nezůstává na místě, ale pohybuje se po určité dráze. A slunce ubíhá do svého místa odpočinku,
jak ustanovil všemocný a vševědoucí Aláh. Tato fakta vyslovená v Koránu byla ověřena na základě astronomických pozorování v současné době. Podle výpočtů astronomů Slunce cestuje nesmírnou rychlostí 720 000 km v hodině směrem k hvězdě Vega v přesné dráze nazvané solární apex neboli vrchol. To znamená, že Slunce za den urazí přibližně 17 280 000 kilometrů a spolu s ním i všechny planety a družice v gravitačním poli Slunce. Také všechny ostatní hvězdy ve vesmíru se pohybují ve svých vlastních drahách a celý vesmír je tak plný rozličných cest a oběžných drah, jak prohlašuje i Korán. Při nebi, jež je plné cest a oběžných drah. Ve viditelném vesmíru existuje více než 100 miliard galaxií a každá menší galaxie obsahuje zhruba miliardu hvězd. Jde-li o větší galaxii, obsahuje jich dokonce bilion. Většina těchto hvězd má své planety a tyto planety mají své družice. Všechna tato vesmírná tělesa putují v předem určených drahách. Po miliony let každá putuje ve své dráze v dokonalém řádu a harmonii s ostatními. Kromě toho existují i komety, jež se pohybují v jim určených drahách. Avšak nejen nebeská tělesa putují po svých oběžných drahách. I galaxie cestují nesmírnou rychlostí po dráze, jež jim byla určena a přitom žádné z nebeských těles neskříží jinému dráhu ani se s ním nestřetne. Dokonce bylo vypozorováno, že některé galaxie přechází přes sebe navzájem a žádné z jejich složek se přitom nedotknou. V době zjevení Koránu jistě lidstvo nemělo dnešní teleskopy ani pokročilé metody k pozorování vesmíru do vzdálenosti milionů kilometrů, ani poznatky moderní fyziky nebo astronomie. Proto tehdy nebylo možné vědecky si ověřit, že je vesmír plný cest a drah, jak stojí v uvedeném verši. Ale i přesto se to tehdy mohli lidé dozvědět z Koránu, jelikož Korán je slovo od Aláha. Ochranný štít. V Koránu nás Aláh informuje o velmi důležité vlastnosti nebe. A učinili jsme nebe střechou chráněnou a přesto se lidé odvracejí od našich znamení. Tato vlastnost nebe byla prokázána vědeckým výzkumem ve 20. století. Atmosféra obklopující Zemi má zásadní význam pro zachování života, a to proto, že ničí mnohé velké i malé meteory, které, když se přiblíží k Zemi, hrozí tím, že na ní spadnou a poškodí živé bytosti. Atmosféra také filtruje paprsky světla, přicházející z vesmíru, které jsou škodlivé životu.
Je nesmírně pozoruhodné, že atmosféra propouští pouze neškodné a užitečné paprsky, tedy běžné viditelné světlo, téměř ultrafialové světlo a také radiové vlny. Tyto typy záření jsou nezbytné pro život. Téměř ultrafialové UV paprsky, které jsou pouze částečně propouštěny, jsou velmi důležité pro fotosyntézu rostlin a pro přežití všech organismů. Většina intenzivních UV paprsků vyzářených sluncem je filtrována ozonovou vrstvou atmosféry a pouze omezené a nezbytné množství UV spektra se dostane na Zemi. Ochranná funkce atmosféry zde však nekončí. Atmosféra také chrání Zemi před ledovou zimou vesmíru, jež činí okolo -270 stupňů Celsia. Nejen atmosféra ochraňuje Zemi před škodlivými vlivy. Van Allenův pás, vrstva magnetického pole Země, také slouží jako štít proti škodlivému záření ohrožujícímu naši planetu. Toto záření, vysílané neustále Sluncem i ostatními hvězdami, je pro organismy smrtelné. Kdyby Van Allenův pás neexistoval, zničil by všechen život na Zemi časté solární erupce, ke kterým dochází na Slunci. Nedávno bylo vypočítáno, že energie jediného tohoto záblesku se rovná 100 miliardám atomových bomb podobných té, jež dopadla na Hirošimu. Osm hodin po explozi bylo pozorováno, že magnetické střelky kompasů vykazují neobvyklý pohyb a 250 km nad zemskou atmosférou náhle vzroste teplota na 2500 stupňů Celsia. Stručně řečeno, vysoko nad zemí funguje dokonalý Aláhův systém, který obklopuje náš svět a chrání ho proti vnějším hrozbám. Vědci se o tom dozvěděli teprve nedávno. Již před stoletími nás Korán poučil o atmosféře fungující jako ochranný štít. Vracející se nebe. Jedenáctý verš súry At-Tárik v Koránu poukazuje na vracející funkci oblohu. Při nebi návratů plném. Slovo rač, jež se v překladech Koránu interpretuje jako návrat, má význam posílající zpátky nebo vracející. Jak víme, atmosféra kolem Země má několik vrstev. Každá vrstva slouží jinému účelu, jenž je důležitý pro zachování zdejšího života. Vědci objevili, že tyto vrstvy odrážejí paprsky a předměty, jejichž vlivu jsou vystaveny zpět do kosmu nebo zpět na Zemi. Nyní pojďme prozkoumat na několika příkladech tuto recyklující funkci vrstev, jež obalují Zemi. Troposféra, nacházející se 13 až 15 km nad zemí, umožňuje odpařované vodě z povrchu kondenzovat a vracet se zpět na Zemi jako déšť. Ozonová vrstva ve výšce 25 km odráží ultrafialové a jiné škodlivé záření a vrací ho do vesmíru. Ionosféra odráží radiové vlny vysílané ze Země do jiných částí světa jako pasivní komunikační družice a tím umožňuje bezdrátovou komunikaci, rádiové a televizní vysílání na dlouhé vzdálenosti. Tato vlastnost nebeských vrstev, která mohla být vědecky objevena teprve nedávno, se v Koránu objevila již před staletími. Znovu se tím dokazuje,
že Korán je slovo od Aláha. Vrstvy atmosféry. Další fakt o vesmíru odhalený ve verši Koránu říká, že nebe se skládá ze 7 vrstev. To on pro vás stvořil všechno na zemi, načež se obrátil k nebi a v 7 nebesích je vyrovnal. On věru všech věcí je znalý. Poté se k nebi obrátil, jež pouhým dýmem bylo. A ustanovil je jako 7 nebes ve 2 dnech a každému nebi pověření vnukl. Slovo nebesa, které se objevuje v mnoha verších Koránu, označuje nebe nad zemí, ale stejně tak odkazuje k celému vesmíru. Z významu tohoto slova plyne, že zemské nebe neboli atmosféra má 7 vrstev. Dnes je nám známo, že atmosféra se skládá z odlišných vrstev, ležících jedna na druhé. Definice vycházející z chemického složení zemské atmosféry a teploty vzduchu definují celkem 7 vrstev. I podle takzvaného jemnosíťového modelu, pomocí kterého se odhadují v ohraničeném prostoru klimatické podmínky na příštích 48 hodin, má atmosféra 7 vrstev. V moderní geologické terminologii se těchto 7 vrstev nazývá: první troposféra, druhá stratosféra, třetí mezosféra, čtvrtá termosféra, pátá exosféra, 6. ionosféra, 7. magnetosféra. V Koránu stojí: a každému nebi pověření vnukl. Jinými slovy zde Aláh konstatuje, že každému nebi dal jistý úkol. Každá z těchto vrstev skutečně plní nesmírně důležitou funkci, na níž závisí přežití lidské rasy i všech ostatních živých tvorů. Každá vrstva má konkrétní úkol, ať už jde o tvorbu deště, či ochranu před škodlivým zářením, odrážení radiových vln, či ochranu před meteory. Následující verše nás informují o podobě těchto 7 atmosférických vrstev. Což nevidíte, jak Aláh stvořil 7 nebes ve vrstvách nad sebou? On stvořil 7 nebes ve vrstvách nad sebou. Arabské slovo tibák v těchto verších, překládané jako vrstva, přesně znamená vrstva, příslušný plášť či pokrytí něčeho. A tudíž zdůrazňuje fakt, že horní vrstva přiléhá ke spodní. Toto slovo je zde použito v množném čísle. Hovoří se o vrstvách. Tato koránská definice 7 vrstev nebes tedy bez pochyby dokonale popisuje atmosféru Země. Je velkým zázrakem, že tato fakta bez techniky 20. století zcela nezjistitelná byla výslovně uvedena v Koránu již před 14 stoletími. Funkce hor. Korán upozorňuje na velmi důležitou geologickou funkci hor. A vztyčili jsme na zemi hory pevně zakotvené, aby se pod nimi nekývala.
Jak jste si jistě povšimli, ve verši se říká, že funkce hory je chránit zemi proti otřesům. Tuto skutečnost nikdo v době zjevení Koránu neznal. Byla zveřejněna teprve nedávno díky nálezům moderní geologie. Podle nich se hory objevily jako výsledky pohybů a střetů masivních plátů, které tvoří kůru země. Při srážce dvou litosférických desek se ta silnější zasouvá pod tu slabší. Kolizí se svrchní vrstva ohne a tvoří se vrásnění a hory. Spodní vrstva se sune pod povrch a zasahuje do velké hloubky, což znamená, že masív hor se rozkládá jak směrem dolů, tak nahoru, kde tvoří viditelnou část hor na zemském povrchu. Ve vědeckém textu je struktura hor popsána takto. Kde jsou kontinenty silnější, jako u pohoří, tam zemská kůra zasahuje hlouběji do pláště země. Ve verších Koránu je tato role hor přirovnávána k hřebíku. Což jsme zemi doširoka nerozprostřeli? Což jsme do ní nezarazili hory jako hřeby? Hory, jinak řečeno, pevně drží desky zemské kůry pohromadě tím, že sahají nad a pod zemský povrch v místě dotyku těchto desek, čímž fixují zemskou kůru a zabraňují tomu, aby jí odnesl proud magmatu nebo sklouzla mezi desky. Hory tedy můžeme jednoduše přirovnávat k hřebíkům, které drží prkna u sebe. Tato fixující funkce hor je ve vědecké literatuře definována termínem izostáze. Izostáze je rovnovážný stav mezi vztlakovými silami tvořenými zemským obalem a tlakovými silami vycházejícími ze zemské kůry. Hory jednak mohou ztrácet hmotu v důsledku eroze, smyvu půdy či tání ledovců. A jednak mohou nabírat hmotu v důsledku formování ledovců, sopečných výbuchů či tvorby půdy. Proto když se hory stávají lehčími, vztlakové síly je tlačí vzhůru a když těžknou, jsou stlačovány v důsledku gravitace do zemského obalu. Rovnováha mezi těmito dvěma silami je nastolena právě díky izostázi. Dnes už víme, že vnější pevná kůra země je porušená hlubinnými zlomy a štěpí se na desky plovoucí nad tekutým magmatem. Jelikož země rotuje velkou rychlostí kolem vlastní osy, kdyby nebylo této fixující funkce hor, tyto pláty by nebyly stabilní. V důsledku toho by se pak na povrchu země nemohla tvořit půda, v půdě by se nehromadila voda, nemohly by tam růst rostliny a nedaly by se tam budovat cesty ani domy. Život na zemi by zkrátka byl nemožný. Díky milosrdenství Aláha však hory fungují jako hřeby a do značné míry zabraňují pohybu zemských desek na povrchu. Tato zásadní funkce hor, která byla objevena moderní geologií a seismickými výzkumy, byla před stoletími zjevena v Koránu jako doklad nejvyšší moudrosti Stvořitele. A vztyčili jsme na zemi hory pevně zakotvené, aby se pod nimi nekývala. Pohyby hor. Jeden z koránských veršů popisuje hory, které ovšem nejsou nehybné, jak by se mohlo zdát. Naopak jsou v trvalém pohybu. Vidíš hory a myslíš si, jaké jsou pevné a nehybné. Leč i ony plují jako mraky, a takové je umění Aláhovo, jehož dílo je dokonalé a jenž dobře ví o všem, co děláte. Tento pohyb hory je způsoben pohybem zemské kůry, na které se hory nachází.
Zemská kůra a část svrchního pláště jakoby plavou na svém podloží, které má vyšší hustotu a které se v hloubce kolem 100 km pod zemským povrchem při vysoké teplotě a tlaku taví. Na začátku 20. století německý vědec Alfred Wegener jako první v historii formuloval teorii, že na počátku světa byly všechny kontinenty spojené, ale že se posléze rozdělily a odpluli každý na jinou stranu. Geologové jeho názor uznali až v roce 1980, 50 let po jeho smrti. Tato jeho domněnka byla výsledkem geologického průzkumu konaného na počátku 20. století. Pohyb zemské kůry nyní vědci vysvětlují takto. Kůra a svrchní část pláště o tloušťce kolem 100 kilometrů jsou rozděleny na segmenty, kterým se říká desky. Existuje 6 hlavních desek a několik menších. Podle takzvané teorie deskové tektoniky se tyto desky neustále pohybují kolem Země a tím přesunují kontinenty i oceánské dno. Bylo naměřeno, že pevniny se posunují o 1 až 5 cm za rok. Tento pohyb desek způsobuje průběžné změny v geografii, například Atlantský oceán se každý rok rozšiřuje. Nyní musíme upozornit na jeden velice významný fakt. Alláh ve zmíněném verši hovoří o pohybu hor jako o plutí. Dnešní vědci tento pohyb hor označují jako stěhování pevnin. Tento jev však nemohl být v době zjevení Koránu pozorován. Alláh se ve zmíněném verši vyjadřuje jasně. Vidíš hory a myslíš si, jaké jsou pevné a nehybné. Nicméně v zápětí ještě vysvětluje, že hory plují jako mraky. Tento verš jednoznačně poukazuje na pohyb zemské kůry, v níž jsou hory zafixovány. Nepochybně se jedná o velký zázrak, že tento vědecký poznatek, teprve nedávno objevený současnou vědou, byl zjeven už v 7. století, kdy se teorie o podstatě vesmíru zakládaly pouze na pověrách a mýtech. Záhada železa. Železo je prvek v Koránu vysoce ceněný. V súře zvané Al-Hadid, tedy železo, se dozvídáme. Již dávno jsme vám seslali posly s důkazy jasnými a s nimi i knihu a váhy, aby lidé jednali poctivě, a seslali jsme také železo, v němž se skrývá síla strašlivá i užitek pro lidi. Slovo anzalná, překládané jako seslali jsme, a použité v tomto verši v souvislosti s železem, má také metaforický význam. Může jim být myšleno, že železo je pro lidi darem. Pokud ale vezmeme v úvahu doslovný význam tohoto slova, čili to, co je fyzicky sesláno z nebe, stejně jako třeba déšť či sluneční paprsky, uvědomíme si, že tento verš hovoří o velmi významném vědeckém zázraku. Moderní astronomie totiž zjistila, že železo nacházející se na Zemi pochází z velkých hvězd ve vesmíru, jelikož naše slunce nemá dostatečnou teplotu, aby se v něm železo vytvořilo. Slunce má totiž povrchovou teplotu 6000 stupňů a v jádru teplotu přibližně kolem 20 milionů stupňů Celsia.
Železo se vytváří pouze v mnohem větších hvězdách, v nichž teplota dosahuje několika stovek milionů stupňů. Jakmile množství železa v hvězdě převýší určitou úroveň, hvězda už jej nemůže dále snést a časem exploduje jako nova či supernova. V důsledku této exploze je železo vymrštěno do vesmíru. Tato fakta dokazují, že železo není zemského původu, ale že pochází z vybuchlých hvězd ve vesmíru a poté je sesláno na Zemi, přesně jak je to popsáno v tomto verši. Astronomové rovněž objevili, že i další prvky byly vytvořeny mimo Zemi. Tuto skutečnost podporuje i slovo také ve formulaci seslali jsme také železo. Je ovšem fascinující, že tento verš konkrétně hovoří o železu, neboť tyto objevy byly učiněny až na konci 20. století. Známý mikrobiolog Michael Denton ve své knize Osud přírody zdůrazňuje význam železa. Ze všech kovů není žádný důležitější pro pozemský život než železo. Nahromaděním železa v jádru hvězdy dochází k explozi supernovy a následnému rozptýlení životně důležitých atomů do vesmíru. Tím, že se atomy železa následkem gravitačního působení dostaly do jádra pravěké zeměkoule, došlo k jeho rozžhavení, které způsobilo počáteční chemickou diferenciaci, uvolnění plynů do atmosféry a nakonec i vytvoření hydrosféry. Díky roztavenému železu v jádru zeměkoule, jež jako obrovité dynamo generuje magnetické pole Země, vzniká Van Allenův radiační pás, který chrání povrch Země a její důležitou ozonovou vrstvu před ničivým kosmickým zářením. Bez atomů železa by ve vesmíru nemohly vzniknout uhlíkové formy života, protože by neexistovaly supernovy, nedošlo by k zahřátí pravěké zeměkoule, nevznikla by atmosféra ani hydrosféra. Neexistovalo by ochranné magnetické pole, ani Van Allenův radiační pás, ani ozonová vrstva, v lidské krvi by chyběl kov potřebný k tvorbě hemoglobinu, nebylo by čím zkrotit reaktivnost kyslíku, neexistoval by oxidační metabolismus. Tento výčet jasně demonstruje význam prvku, jako je železo. Je zjevné, že tato skutečnost nemohla být v 7. století našeho letopočtu nikomu známa. Nicméně se o tom hovoří v Koránu ve slovu od Aláha, jenž svým nekonečným poznáním zahrnuje celý svět. Výše citovaný 25. verš súry Al-Hadíd navíc obsahuje 2 matematické kódy. Súra Al-Hadíd, železo, je 57. súra v Koránu. Číselná hodnota slova Al-Hadíd v arabské abecedě dává dohromady také číslo 57. Číselná hodnota samotného slova hadíd je 26 a toto číslo je atomovým číslem železa. Déšť v náležité míře. V Koránu se dále hovoří, že déšť padá na zem v náležité míře. Následující citace pochází ze súry Al-Zuchruf. Aláh sesílá z nebe vodu v náležité míře, aby jí křísel mrtvou krajinu. A takto budete i vy z hrobů vyvedeni. Tato míra deště byla opět objevena až moderní vědou. Odhaduje se, že každou sekundu se vypaří do atmosféry přibližně 16 milionů tun vody. To činí 505 bilionů tun vody ročně. Toto číslo se zároveň rovná množství vody, které každoročně spadne na Zemi v podobě deště. To znamená,
že voda neustále cirkuluje ve vyváženém koloběhu v jakési náležité míře. Život na Zemi je na tomto koloběhu vody závislý. I kdybychom použili všechny dostupné technologie světa, nikdy bychom nedokázali vytvořit takovýto koloběh uměle. I sebemenší odchylka by způsobila závažnou ekologickou nerovnováhu a vedla by ke konci života na Zemi. Nicméně nic takového se nestane, protože každý rok spadne na Zem stejné množství vody, přesně jak to bylo zjeveno v Koránu. Tato míra deště se nevztahuje pouze k jeho objemu, ale i rychlosti pádu dešťových kapek. Rychlost kapek bez ohledu na jejich velikost nikdy nepřesáhne určitou míru. Německý fyzik Philipp Lenard, jenž obdržel Nobelovu cenu za fyziku v roce 1905, zjistil, že rychlost pádu se zvětšuje s průměrem kapky, dokud nedosáhne velikosti 4,5 mm. Větší kapky však nepadají rychleji než 8 metrů za sekundu. Lenard objevil, že proud vzduchu mění tvar objemnějších kapek. Změna tvaru vede k většímu odporu a to zpomaluje rychlost pádu kapky. Jak je vidno, Korán nás upozorňuje na jemné aspekty deště, o kterých před 1400 lety nemohl nikdo vědět. Moře, která se nemísí. Jedna z vlastností moře, která byla objevena nedávno, je uvedena v jednom koránském verši následovně. A volně dal téci oběma mořím, jež se setkají, avšak překážku, jež mezi nimi stojí, nezdolají. Tato vlastnost moří, které se setkávají, leč vůbec nemísí, byla teprve nedávno objevena oceanografy a je výsledkem fyzikální vlastnosti nazvané povrchové pnutí. Sousední vody moře se nemísí díky své rozdílné hustotě. Ta jim brání před smíšením, jako kdyby mezi nimi stála nějaká tenká stěna. Je dalším vědeckým zázrakem, že tento poznatek byl uveden v Koránu v době, kdy lidé neměli ani tušení o jakékoliv fyzice, povrchovém napětí či oceanografii. Pohlaví dítěte. Do nedávné doby lidé věřili, že pohlaví dítěte je určováno buňkami matky, nebo byli názoru, že o pohlaví dítěte rozhodují mužské a ženské buňky společně. Ovšem Korán uvádí naprosto odlišnou informaci. Podle něj o tomto rozhoduje sperma do lůna vystříknuté. On stvořil páry mužské a ženské z kapky semene vystříknuté. Rozvíjející se disciplíny genetiky a molekulární biologie vědecky potvrdily správnost informace uvedené v Koránu.
Nyní již víme, že pohlaví je určeno mužskými spermatickými buňkami, přičemž žena v tomto procesu roli nehraje. Hlavním prvkem při určování pohlaví jsou chromozomy. 2 ze 46 chromozomů určující strukturu člověka jsou tzv. Pohlavní chromozomy. Mužským říkáme XY a ženským XX. A to proto, že jejich tvar je podobný těmto písmenům. Chromozom Y přenáší mužské geny, zatímco X přenáší geny ženské. Vznik nové lidské bytosti začíná křížovým spojením jednoho z těchto chromozomů, které jsou vždy v páru. V ženském organismu obě části pohlavní buňky, jež se během ovulace dělí na 2, nesou chromozomy X, zatímco mužské pohlavní buňky produkují 2 různé typy spermií, jeden obsahující chromozom X a druhý obsahující chromozom Y. Pokud se ženský chromozom X spojí se spermatickou buňkou obsahující rovněž chromozom X, pak bude dítě ženského pohlaví, a pokud se spojí se spermií obsahující chromozom Y, pohlaví dítěte bude mužské. Jinými slovy, pohlaví dítěte je určováno tím, která z mužských spermatických buněk se spojí s ženským vajíčkem. Před objevením genetiky ve 20. století nebylo nic takového lidem známo. V mnoha kulturách věřili, že pohlaví dítěte určuje ženské tělo, a proto bylo porození děvčete kladeno za vinu ženám. Nicméně 13 století před objevem lidských genů byla v Koránu zjevena informace, která tuto pověru popírá a podle které pohlaví dítěte vychází nikoli z ženy, nýbrž ze semene muže. Prozkoumáme-li i ostatní informace z Koránu týkající se zplození člověka, dozvíme se o dalších velmi významných vědeckých zázracích. Jakmile se mužská spermie spojí s vajíčkem ženy, vznikne jakýsi základ pro zrození dítěte. Tato jednoduchá buňka, v biologii známá pod termínem zygota, se okamžitě začne množit dělením a posléze se přemění na lidskou tkáň. To samozřejmě můžeme vysledovat pouze mikroskopem. Zygota ovšem nestráví své vývojové období v prázdnotě. Přilne k děloze stejně pevně, jako jsou kořeny stromu zakotveny v zemi, a díky tomuto poutu zárodek získává z matčina těla živiny nutné pro svůj vývoj. Zde přichází chvíle pro další významný koránský zázrak. Při popisu zygoty rozvíjející se v lůně matky Aláh používá slovo alak. Přednášej ve jménu Pána svého, který stvořil člověka z kapky přilnavé. Přednášej, vždyť tvůj Pán je nejštědřejší. Arabské slovo alak označuje něco, co se přidržuje nějakého místa, přičemž doslovně tento výraz slouží i k označení pijavice sající krev. Zcela jistě to není pouhá náhoda, že takto příhodné slovo je použito pro zárodek, který se vyvíjí přilnutý ke stěně matčiny dělohy. To znovu potvrzuje, že Korán je zjevení od Aláha, Pána všech světů.
Totožnost podle otisků prstů. V Koránu je řečeno, že pro Alláha je lehké přivést mrtvého člověka k životu a obzvláště je zde kladen důraz na lidský otisk prstu. Myslí si člověk snad, že neshromáždíme jeho kosti? Však ano, a dokonce jsme schopni dokonale sestavit špičky jeho prstů. Důraz kladený na otisk prstu není náhodný, protože otisk prstů každého člověka je naprosto unikátní. Každý člověk žijící nyní nebo kdy v minulosti má jedinečnou strukturu prstu. A právě proto se otisk prstu používá jako velmi důležitý průkaz totožnosti na celém světě. Tato vlastnost prstů však byla objevena až na konci 19. století. Předtím lidé považovali rýhy na prstech za pouhé křivky bez jakéhokoliv významu. Nicméně Alláh v Koránu poukazuje na význam konečků prstů, o které se v té době nikdo nezajímal a které nabyly pozoruhodného významu až v dnešní době. Obalování kostí svaly. Další důležitá informace popsaná v koránském verši se týká vývojových stádií lidské bytosti v matčině děloze. Ve verši se dočítáme, že jako první se v ní vyvíjí kosti a až pak svaly, které tyto kosti obalují. Potom jsme z kapky semene hmotu přilnavou stvořili a z ní jsme žmolek podobný masu rozžvíkanému učinili. A z onoho žmolku jsme kosti stvořili a kosti jsme masem obalili. A poté jsme mu v dalším stvoření vzniknout dali. Požehnán buď Alláh, nejlepší ze stvořitelů. Embryologie je vědecké odvětví, které zkoumá vývoj embrya v matčině děloze. Až do nedávné doby embryologové předpokládali, že svaly a kosti se vytvářejí společně v ten samý čas a proto byli lidé, kteří tvrdili, že tyto verše jsou v rozporu s vědou. Nyní ale embryologie ve svém mikroskopickém výzkumu značně technologicky pokročila a potvrdila správnost každého slova koránských veršů. Průzkum prokázal, že vývoj plodu v matčině děloze probíhá přesně tak, jak je popsáno v Koránu. Jako první se osifikuje chrupavkovitá tkáň embrya. Poté se z tkáně okolo kostí sformují svalové buňky a obalí je. A to vše je také popsáno v odborných publikacích následovně. Během 7. týdne se po celém těle začíná rozvíjet kostra a kosti získávají tvar. Na konci 7. týdne a během 8. týdne začnou kostní tkáň obalovat svaly. Stručně řečeno, vývojová stádia lidské bytosti, jak jsou popsána v Koránu, dokonale souzní s objevy moderní embryologie. Tři vývojová stádia dítěte v děloze. Korán popisuje 3 stádia vývoje dítěte v matčině těloze.
On tvoří vás v lůnech matek, vašich stvořením postupným, v temnotě trojnásobné. Takový je Alláh, váš pán, jemuž náleží veškeré panství. Není božstva kromě něho. Jak si jen můžete od něj odvracet. Arabský výraz, překládaný jako temnota trojnásobná, naznačuje, že na vývoji embrya se podílí 3 temná místa. Konkrétně jde o za A temnotu břicha, za B temnotu dělohy, za C temnotu placenty. Jak jsme právě viděli, moderní biologie odhalila, že embryonální vývoj dítěte se odehrává přesně tak, jak je popsáno ve zmíněném verši, na 3 temných místech. Embryologové navíc nedávno zjistili, že každá z těchto oblastí se stává ze 3 vrstev. Boční stěna břišní se skládá ze 3 vrstev. Vnějších šikmých, vnitřních šikmých a příčných břišních svalů. Podobně i děložní stěna se skládá ze 3 vrstev, nazvaných epimetrium, myometrium a endometrium. I placenta obklopující embryo se skládá ze 3 vrstev a ty se nazývají amnion, vnitřní plodová blána, chorion, vnější zárodečný obal plodu a decidua, děložní sliznice. Tento verš také poukazuje na to, že vývoj lidské bytosti v matčině děloze se odehrává ve 3 specifických stádiích. I moderní biologie dospěla k závěru, že embryonální vývoj dítěte lze popsat ve 3 stádiích. Toto je dnes považováno za základní poznatek embryologie, vyučovaný na všech lékařských fakultách a přítomný ve všech učebnicích embryologie. Například v základní referenční příručce zvané Základy lidské embryologie stojí: život v děloze má 3 stádia. Prvních 2,5 týdne je to stádium preembryonální, do konce 8. týdne embryonální a od 8. týdne do porodních bolestí jde o stádium fetální. Výše uvedené fáze popisují odlišná stádia vývoje dítěte. Tuto informaci o vývoji plodu v lůně ovšem lidé zjistili až s použitím moderních přístrojů a přesto se spolu s dalšími vědeckými fakty zázračně objevuje už v Koránu. Skutečnost, že tak detailní a přesný popis se objevil v Koránu v době, kdy lidé měli jen pramálo vědomostí z medicíny, je důkazem, že Korán je slovem od Alláha. Předpovědi budoucnosti v Koránu. Dalším zázračným aspektem Koránu je to, že předpovídá budoucí události a že se tyto předpovědi doposud všechny vyplnily. I to je důkazem toho, že Korán je slovem od Alláha. Například 27. verš súry Al-Fat přináší věřícím zprávu o osvobození Meky, která byla pod nadvládou pohanů. Alláh v skutku dokázal svému poslu pravdivost jeho snu. Vstoupíte do mešity v Mece, bude-li si to Alláh přát, bezpeční a s hlavami oholenými a ostříhanými nehty a vousy a bez jakékoliv bázně. Neboť on věděl, co jste neznali, a krom toho vám zaručil brzký úspěch. Když se nad tímto veršem důkladně zamyslíme, zjistíme, že oznamuje ještě jedno vítězství před dobytím Meky. Skutečně je tomu tak. Věřící nejprve dobyli pevnost Chajbar, kterou kontrolovali Židé, a až pak vstoupili do Meky.
Vítězství Byzantské říše. Další zvěsti o budoucnosti se nacházejí například v úvodních verších súry Ar-Rum, ve kterých je zmiňována Byzantská říše, východní část bývalého římského impéria. Konstatuje se zde, že Byzantskou říši potkala velká porážka, ale že se vše brzy změní ve vítězství. Poraženi byli Byzantinci v nejnižší zemi, však po porážce své opět zvítězí v několika letech. Alláhovi přísluší rozhodnutí o věcech dřívějších i pozdějších. Tyto verše byly zjeveny roku 620, téměř 7 let po drtivé porážce křesťanské Byzance Peršany, kteří se v letech 614 až 615 zmocnili Jeruzaléma. V těchto verších se však praví, že Byzance opět brzy zvítězí, ačkoliv tehdy prodělala tak těžké ztráty, že stála na pokraji zániku a zdálo se být nemožné, aby opět zvítězila. Po porážce Byzantinců u Antiochu v roce 613 totiž Peršané ovládli Damašek, Cilicii, Tarsus, Arménii a Jeruzalém. Ztráta Jeruzaléma v roce 615 byla pro Byzanc obzvlášť traumatická, protože byl zbořen tamnější kostel Božího hrobu a Peršané se zmocnili pravého kříže, symbolu křesťanství. Byzantskou říši neohrožovali pouze Peršané, ale také Avaři, Slované a Lombardové. Avaři se dokonce přiblížili až k hradbám Konstantinopole. Byzantský císař Herakleus nařídil rozstavit zlato a stříbro ze všech kostelů, aby bylo z čeho financovat armádu. Tehdy proti němu povstalo mnoho jeho guvernérů a císařství se ocitlo na pokraji zkázy. Mezopotámie, Cilicie, Sýrie, Palestina, Egypt a Arménie, které byly dříve součástí Byzantské říše, byly také napadeny polyteistickou Perskou říší a všichni očekávali, že Byzanc bude srovnána se zemí. A právě tehdy byly zjeveny úvodní verše súry Ar-Rum, tvrdící, že během několika let Byzanc zvítězí. Tato předpověď zněla natolik nepravděpodobně, že ji arabští polyteisté nepovažovali za věrohodnou. Avšak stejně jako všechny ostatní předpovědi v Koránu, i tato se vyplnila. V roce 622 Herakleus dosáhl série vítězství nad Peršany a dobyl Arménii. V prosinci 627 se odehrála u Ninive, asi 50 kilometrů na východ od řeky Tigris, nedaleko Bagdádu, rozhodující bitva mezi Byzancí a Perzií, ve které opět zvítězila byzantská armáda. O pár měsíců později byla Perzie donucena uzavřít s Byzancí dohodu, která navrátila Byzanci její ztracená území. Byzantské vítězství bylo dovršeno, když císař Herakleus porazil perského vládce Husrava II. V roce 630 a znovu se zmocnil Jeruzaléma i pravého kříže pro kostel Božího hrobu. A tak se vítězství Římanů, zjevené Alláhem v Koránu, zázračně vyplnilo. A to v rozmezí 3 až 9 let, jak stojí v onom verši. Další zázrak uvedený v Koránu se týká geografických znalostí, o kterých v té době zaručeně nikdo netušil. Ve 3. verši súry Ar-Rum se hovoří, že Byzantinci byli poraženi na nejníže položeném místě na zemi. Arabský výraz Adna al-Ard se ve většině překladů překládá jako blízké místo. To však není doslovný význam originálu, nýbrž spíše jeho obrazná interpretace. Slovo Adna, odvozené od arabského slova Dani, což znamená nízký, znamená nejnižší, přičemž Ard znamená svět. Výraz Adna al-Ard
tedy znamená nejnižší místo na zemi. Mrtvé moře, jedno z míst, kde byli Byzantinci poraženi v letech 613 až 614, je nejnižším místem na zeměkouli. Jak jsme již uvedli, pro křesťanskou Byzanc byla ztráta pravého kříže největší pohromou v souvislosti se ztrátou Jeruzaléma, jenž se rozkládal nedaleko břehů Mrtvého moře. To se nachází 399 metrů pod úrovní moře a je tedy nejnižším místem na zemi. Z toho plyne, že Byzantinci byli skutečně poraženi v nejnižší zemi, jak je uvedeno v dotyčném verši. A úplně nejzajímavější z toho je, že nadmořskou výšku Mrtvého moře bylo možné změřit až za pomocí moderních technologií. Předtím nemohl nikdo tušit, že jde o nejnižší místo na zemi. A přesto se o tom hovoří v Koránu. To je dalším důkazem toho, že Korán je zjevením od Aláha. Zázračná čísla. Kromě dosud zmíněných zázraků se v Koránu nacházejí také zázraky zasahující do oblasti matematiky. Příkladem může být opakování jistých slov, která jsou překvapivě uvedena v totožném počtu. Uveďme si jejich seznam a počet jejich opakování. Slovo den se opakuje 365krát v jednotném čísle, zatímco v plurálu a duálu celkem 30krát. Slovo měsíc se opakuje 12krát. Slovo odplata se opakuje 117krát, zatímco slovo odpuštění, které je jedním ze základních morálních principů Koránu, je zmíněno v dvojnásobném počtu. Výrazy svět a onen svět se opakují opět shodně 115krát. Výrok o 7 nebesích je zmíněn 7krát a stejně tak i stvoření nebes. Slovo víra je v celém Koránu opakováno 25krát, kromě genitivů, stejně jako bezvěrectví nebo popírání pravdy. Slova ráj a peklo se každé opakují 77krát. Slovo Satan se v Koránu používá 88krát, stejně jako slovo andělé. Slovo almužna je uvedeno 32krát, stejně jako slovo požehnání, také 32krát. Slova muž a žena se rovněž opakují shodně, celkem 23krát. Slunce a světlo se oboje opakují v Koránu 33krát, přičemž do tohoto jsou započítány pouze jednoduché tvary slova světlo. Výraz zbožný je použit 6krát, zatímco bezbožný o polovinu méně, tedy 3krát. Lidská bytost je zmíněna 65krát, přičemž součet zmínek všech stádií vzniku člověka činí totožné číslo, to je hlína 17krát, kapka semene 12krát, embryo 6krát, žmolek tkáně 3krát, kosti 15krát a maso 12krát. Slovo země se v Koránu objevuje 13krát a slovo moře 32krát, což jsou dvě čísla v přesně tomtéž poměru, v jakém je plocha souše k ploše oceánů a moří na dnešní zeměkouli.
Závěr. Všechny údaje nás upozorňují na jednu zřejmou skutečnost, a totiž, že Korán je kniha obsahující informace, které byly prokázány jako pravdivé, ačkoliv šlo o fakta, o kterých v té době nikdo neměl ani tušení. To je jasným důkazem toho, že Korán není slovo člověka, nýbrž zjevením od Aláha, všemocného stvořitele, jenž svým poznáním obsahuje celý vesmír. Sám Aláh podotýká o Koránu. Kdyby byl od někoho jiného než Aláha, věru by v něm nalezli četné rozpory. Nejenže v Koránu nejsou žádné rozpory, ale navíc každá informace, kterou obsahuje, se s postupem času stává svědectvím zázračnosti této božské knihy. Lidem nezbývá, než přijmout tuto zjevenou knihu jako svého jediného průvodce. V jednom z veršů Aláh hlásá: a tato kniha, kterou jsme seslali, je požehnaná, tak ji následujte a buďte bohabojní, abyste dosáhli milosti. Tento film vychází z knihy Harúna Jahjí Zázraky Koránu.